Milí přátelé, usledování pořadu vaše ulice vás zdraví a vítá Plzeňák Richard. Začíná právě druhý díl o Koterovské. Zatímco minule jsme cestovali z místa na místo po Koterovské, tak teď místo toho budeme na jednom místě. A dokážeme vám, že i na jednom místě může být hned několik životů. Musím se vás, paní Heleno Kaslová, zeptat na to. Vy tady máte žehlírnu, jak jsem slyšel. A já bych si to potřeboval doma vyžehlit tu manželky. Jsem tu správně? Jste to správně a nejlépe si to vyžehlíte tím, že se manželku přivedete. My tady jsme schopni věc opravit, věc vyžehlit, věc nabarvit, věc naimpregnovat. Pracujeme s kůží, barvíme i kůži. Jsme dokonce schopni a vyjít vaši ženě s tím, že jsme ochotni dojet si přímo na místo, zakázku na místě nabrat. Doručování z naší strany je zcela zdarma. Je ta služba, která je velice žádaná, protože zákazníkům tím jsme schopni ulehčit cestu sem k nám. Vše, co tady povídáte, mi připomíná tak trošku služby z období první republiky. Dnes asi jsou ty služby možná podobné, ale přes e-mail těžko někdo pošle peří k vyčištění. Že jo? Jak to funguje dnes? Funguje to tak, že samozřejmě je to obdobné tomu, co dřív bývávalo. My již dlouhodobě spolupracujeme s firmou Peří Mareš. Jsme s nimi velice spokojeni, protože to je firma, která pracuje velice kvalitně, dokáže peří výborně vyčistit a má speciální technologie, které málo která z jiných firm mývá. To znamená, že dobrá hospodyníka, přátelé, jak to chápu, nemusí už pro Pírko přes podskákat. stačí zavítat k vám a vy poradíte, konzultace poskytnete, je to tak? Ano, výstižně, výborně, dobře, jsme schopni a rádi zákazníkovi jít plně vstříc ve všech službách, které on potřebuje. A řekli jsme, že sem zákazník může přijít, tedy když jsem už půjde, tak by měl mít samozřejmě boty, které mu nebudou škodit, tedy zdravou obuv. A to je tady naproti, že jo? Ano, výborně, můžeme se víc podívat. Kdybych vám měl vyprávět o botách, tak bych na vás udělal ale pěknou botu, protože tomu vůbec nerozumím. Naštěstí tady máme odborníka, paní Moniku Strychovou. Dobrý den. Dobrý den. Jaké jsou trendy v oblasti zdravotní obuvy? Tak určitě zákazníci vyžadují pohodlnou obuv a cenově dostupnou. A je vlastně zásadní rozdíl mezi normální botou, já jsem normální člověk, tak to nevím. A mezi tou zdravotní. Rozdíl je ve stelce obuvy. Je to patrn například tady na těch pantoflích, kde je vlastně viditelná podpora příčné klenby a podélné. Ne každá vycházková obuv má ortopedickou stélku, tam se to potom dá doplnit například ortopedickou vložkou nebo vlepením srdíčka na podporu příčné klenby. To už je individuální podle přání zákazníka. Každý správný pořad by měl mít nějakou kulturní vložku. A tu si teď právě dopřejeme povídáním o těchto vložkách do bot. Já se v tom tedy opravdu nevyznám. Jaký je v tom rozdíl a vůbec vyplatí se tomu věnovat pozornost? Tak to se určitě vyplatí, jde především o zdraví. A rozdíl je v tom, že některé vložky jsou v podstatě jenom na změkčení do šlapu, některé vložky jsou právě na podporu příčné nebo podelné klenby, existují vlastně i třeba jenom srdíčka, které se vlepí a uh, jsou pro podporu příčné klenby. Tedy mě z toho plyne to, že když už člověk má chodit, tak má chodit zdravě. No ale co když zrovna leží? Tak ať leží také zdravě, třeba na masáži. Je mi ctí, přátelé, vám představit borce přes masáže Ctibora. Dobrý den. Dobrý den. Ctibore, kolik procent lidí vyhledává masáže proto, že mají zdravotní problém a kolik procent lidí vyhledává i přesto, že jsou zdraví? Je to tak, řekl bych, tak půl na půl. Vlastně je dost lidí, který, kteří, kteří přijdou, až když je potká nějaký problém a už dlouhodobě se necítí dobře, tak tam většinou se přijde na nějakou tu příčinu, ale pak je spousta lidí, kteří si prostě přijdou zrelaxovat, odpočinout a, a, uklidnit vlastně tělo i duši. Masáže to není jen masírování zad. Jaké jsou žánry vlastně tak je pravda, že celá skupina lidí opravdu chodí, vyhledává nejčastěji v masáž zad a šíje, protože bych řekl, že v dnešní době je to taková, jsou to takové nejproblematičnější partie ať už je to z dlouhého sezení v kanceláři nebo, nebo jízdy autem. Ale samozřejmě provádíme masáže kompletně celého těla, není, není, tady, není tady nic problém. Ať už jsou to masáže klasické, sportovní, rekondiční, tak provádíme i speciální masáže, jako například brojsová masáž nebo vyšetření do novou metodou. No a čím jste vy třeba výjimečný? Tak my se můžeme nově pochlubit procedurou manuální lifting obliče. Vlastně toto využívají hlavně ženy. Jedná se o naprosto bezbolestnou proceduru, která již po několika sezeních může, může opticky omladit až o několik let. Tvář. Jistě. A když se pak ta žena podívá tváří v tvář do zrcadla, tak zjistí, že omládla a jistě jí hned napadne, že by k tomu bylo dobré si nechat upravit vlasy, což je tady za rohem asi. Ano, jistě, to není problém. Je to, najdeme to hned veze masérského salonu. Jestli se vám zdá, že ten druhý díl o Koterovské je tak trochu přitažený za vlasy, tak přátelé, není přitažený za vlasy. Všichni ti profesionálové a nadšenci jsou naprosto reální. Máme prostě na ně štěstí. Na jednom místě je nacházet. A dokonce ani teď nebudou přitaženy za vlasy další záběry se Sabinou. Dobrý den. Dobrý den. Vy tady provozujete toto studio. Ano, provozuje Jako mladá dívka. Ano, provozuje tady toto studio. A už, už zkušená. Budu, už zkušená, už s dlouholetou praxí musím říct. A vlastně už to tady funguje, tady ten salon už tři roky. Už to budou tři roky. A zatím musím říct, že klienti jsou vlastně... Pořád nacházíme nový klienty, pořád sem chodí noví klienti a je to vlastně o tom, že my můžeme nabídnout poradenství a individuální přístup ke každému. A teď mi pověste, je více klientů těch, kteří přijdou a řeknou, mouchy sneste si mě, jinými slovy, že dají 100% na vás, anebo těch, kteří mají jasnou představu. A vy musíte jako psycholog zjišťovat, jaká, jaká ta představa je a pak to dopilovávat dohromady s jeho představou hmm. a s vaší představou. Tak určitě ta čina je velká psychologie, protože jsou i klienti, co přijdou a nemají vůbec představu, Právě pro ty tady nabízíme to poradenství, a pak jsou klienti, co přijdou s úplně jasnou představou. A my se vlastně snažíme, když ta představa úplně neodpovídá té kvalitě těch vlasů, nebo tvaru obliče, nebo co se týče celkově k tomu člověku, že by to nešlo, tak se snažíme ne jim to vymluvit, ale dát to dohromady tak, aby my jsme do toho zakomponovali náš nápad a dali jsme to dohromady s jejich nápadem. A to se jim líbí. Ne, aby jsme jim rovnou řekli, to nejde to musíte někam jinam, ale snažíme se to dát dohromady tak, že ve výsledku potom jsou spokojení, protože to mají i to svoje, i to od nás. Zatímco na jedné straně je rušná kotarovská třída, tak na druhé straně je takový venkovní obýváček, či co to je. Tam jsou ty konzultace, hádám. Tak, my máme vlastně možnost využívat venkovní posazení, což je ideální například v létě, kde si i s tou klientkou můžeme sednout ven, uděláme si kávu a prokonzultujeme to v příjemně v klidu venku, než aby jsme byli třeba celou dobu zavřený tady v místnosti. A možná si tam dáte kávu třeba i s vaší mediální tváří, to je kdo? Ano, naše mediální tvář a tvář salonu je moderátor Vladě Jaroš, se kterým vlastně spolupracujeme a s Vláďou právě potom na to konto pořádáme různé společenské akce a tedy a tedy. Já si myslím, že s takovým kolegou moderátorem Jarošem tady musí být krásné jaro, speciálně venku na té zahrádce. Určitě, každopádně. Tak to byl, přátelé, pořad vaše ulice, druhá část o Koterovské, v rámci které jsme si možná uvědomili, že ne vždy platí přísloví, co je v domě, není pro mě. V tomto domě, kde jsme byli, je pro všechny z tohoto domu úplně všechno, stejně jako pro nás ostatní z Plzně a nejen z Plzně. Tedy u třetího dílu o Koterovské zase někdy naschledanou.